a jo, o čem ji budeme mít? A postupně jsme to tak nějak vymysleli, vidíte to v tom videu. A jelikož jsem to stříhal v podstatě ještě včera večer, tak uvidíme, jak to pro vás dopadne. Já doufám, že tady vyřeší problém se zvukem, jinak nejsme asi schopni fungovat. To video by mělo taky ukazovat to, že pokud chcete něco točit, tak si to musíte dostatečně připravit, dost dopředu, pořádně to promyslet a rozhodně to neodfláknout, což tahle naše prezentace s videem vznikla tak trošku na koleni, takže asi to nebude úplně náš nejlepší výtvor, ale doufáme, že to aspoň bude trošku stačit. Že vás to aspoň trošku pobaví. A pořád se nic neděje. Jelikož oni asi nepočítali, že nebudeme mít klasickou prezentaci, jak tady asi má většina lidí, ale budeme mít právě video prezentaci. Jako mohli bychom to dabovat, no ale... Dobře, budu dávat ten čas. Čas dabovat, jde za tým. Ne, to je špatný nápad. Že by to už fungovalo? Můžeš to hodit znovu? Za týden je Craftcon a já ještě nemám přednášku. Měl bych napsat dogovor. S tím souhlasím. Nevím, asi to nejde moc přečíst. Je to něco ve stylu čus dobu, za týden máme přednášku na Craftcon, a asi bychom ji měli udělat. A jo, máme udělat přednášku. Tak ne, asi máš dneska čas? No, nevím, dám ti vědět zítra. OK. Byl jsem v obědu, kámo, byl jsem nějaký pračky, budeme dělat tu přednášku, jsem naspívaný jako prasa. Ty vole, jsou 3 ráno, při poobědě, čau. Ale jo, vente. Dobře, takže když zvládnete skoordinování všech lidí líp jak my a nevoláte těm, který potřebujete ve 3 ráno, tak je možný, že se s váma i normálně domluví a nezabijou vás den potom, že vás probudili uprostřed noci, že ano, Dogu? No, takhle nějak by to asi probíhat vážně nemělo, ale i někdy se to tak stane. A určitě máme jasný, co přichází potom, když si seženete všechny potřebný lidi, tak počítáme s tím, že to video už částečně máte vymyšlený, ale určitě ho taky musíte trošičku přizpůsobit pro ty lidi, pro který je to dělaný a ty, který v něm hrajou. Takže musíte ho s tím, kdo k vám přijde, nebo s kým to video plánujete, ještě dodělat. Takže na to se můžeme kouknout teď. Jo, já jsem ti chtěl ukázat takovou luxusní věc. Normálně jsem našel na eBay takový sluchátko. Normálně, že to připojíš k mobilu jako čekaj, tak ty retro sluchátko a můžeš ty normálně volat. Jo, fakt. Jo, to byl rád. Čum. No, tak jsem si vlastně po celou dobu vybral v Praze boty, že jo. A tak to i na fotbalku se mohne. No, tak mohl, že jo, ale tak znáš ty ceny. Ale to je pravda, no, ale ty vole, my jste nebaví nebo po takovou dělat přednášku. Počkej, musím si nějakou dobu,
Že tohle se poslouchá jako malý, to je vlastně. Jo, to jsem poslouchal taky, to znám. No a když vezmeš tu zeleninu a přidáš do ní jakože trošičku té slaniny, pak to celý podusíš tou slaninou, tak ti vznikne boží dušená zelenina. No, tak to musíme někdy zkusit, ale no, to zkusíme, tak ale asi už tam měli dělat tu přednášku. Jo, to bychom možná měli, ale já mám trošku hlad. Ale budeme fakt zkusit ten recept. A tak to nezabere moc času. Ale třeba jsem plný. Bylo to výborný, fakt to nabudu. Bylo to dobrý, tak jdem už dělat přednášku. Okay. Takže začneme. No, takže pokud vám tohle video pořád ještě nedává smysl, tak bych vám to možná mohl trošičku přiblížit. Jak jste si mohli všimnout, tak Dok ke mně stihnul přijít už ve 12 hodin, ale protože jsme se absolutně na tu přednášku nedokázali soustředit a začali jsme dělat absolutní kraviny, začali jsme dělat přednášku a skončili jsme někde u nakupování bot, dušený zeleniny, slaniny a tak podobně, takže pokud vám tato přednáška nedává smysl, tak to je jeden z důvodů, že jo, Dogu? No, přesně tak. Ono většinou to tak i, jakoby, takový to má průběh. Je pravda, že teda video jsme připravovali hodně na poslední chvíli, ale ten scénář, dalo by se říct, ten byl připravený asi týden dopředu a vlastně měl to 4 stránky ve Wordu a v podstatě tam nebyl skoro žádný text, ale zabralo nám to taky asi 4 hodiny, protože se stalo přesně něco takového. To se stane pokaždý. Pokaždý mu píšu na Facebooku, dneska ne, přijdu, natočíme, odejdu. Nemám čas. Přijdu, 4 hodiny strávíme hledáním na internetu, na eBay, cokoliv koukáním na nový videa, pak si to uvědomíme, narychlo to hodíme po večerech, druhý den je škola, člověk skoro nestíhá, takže takhle byste to fakt dělat neměli. Takže pokud chcete udělat dobrý video, který lidi udrží a chcete, aby vám to zabralo minimálně času, tak si musíte vypnout úplně všechno, co můžete. Jinak to dopadne tak, že se s Dogem domluvíme, že natočíme krátký 15-minutový video a ono mě stráví 6 hodin po škole a odchází někdy v 9 večer. Takže přesně tak bych vám to nedoporučoval. Teď vlastně by měla přijít nějaká část o samotném natáčení videa, což má taky svoje problémy. To určitě uvidíte a probíhá to tak pokaždý, to se musím přiznat. No, většinou nejhorší problém, když natáčíme video, je to, že ne, že bychom se rozesmívali, ale určitě to taky někdy znáte, prostě jste třeba ve škole, učitel nebo váš spolužák, který sedí vedle, řekne něco hrozně dementního, vy se začnete tlemit a nikdo nechápe, proč se smějete, no neznáte ten pocit, snad ne? A přesně tohle se nám občas stává u natáčení, i u téhle přednášky, prostě sedíme, máme natočit, jak mi Dok volá a protože mu ten mobil vždycky, když zavolá a volá mě, mu zavolá You are calling to T-Mobile Network a vždycky se tomu začne tlemit a netušíme proč. Sluší mu to. Tak je to podstatný, co tam chceš, nebude fungovat. Ale jo, bude. Bude to demontní záběr, tak to chci. Jo, přesně, to je úplně dobrý, tak jdem to kdo. Loď narazila v Janovské přístavu do řídící věže. Tak jako, kdo by šel takhle ven? Já ne. Jenom tam na silnici. Ty píse nám naše GoPro, vole. Když se tam vypnul do rána, tak dám. Pojď. Já i toho jsem se bála. Jo, tak to děláme, okej. Pane, sorry, že jsem tě čám, ale jsem měl... Petoval jsem nějaký sračky v nějakým podniku. No, takže jak jste mohli vidět, tak
k natáčení nepatří samozřejmě jenom smích, ale i faily. Jak jsem na začátku spadnul, jenom by the way, to nahraný bohužel nebylo, ale protože jsme ten záběr točili už asi po 10. Jednou nám tam letěla kočka, jednou jsem se sklouznul na koberci, jednou jsem tam hodil držku. To bohužel nahraný nebylo, ještě mě pak bolela ruka, ale nakonec jsme přešli přes faily, přes tlemení, přes vypnutou baterku, přes špatný soubory, které se nám nakonec ani nenatočily. Takže pokud točíte video, nedělejte ho na poslední chvíli a připravte se úplně na cokoliv. Já jenom, určitě to je úplně jasný, že jste si všimli té scény, kde mám tu divnou věc na hlavě. Šlo o to, že měli jsme mít půjčenou GoPro a natočit záběr stylu, že jedu na koloběžce, statický záběr na moji hlavu a nějaký divný ksichty. Bohužel Mr. Ment jako vždy je hrozně línej a nebyl schopný tomu klukovi napsat, takže jsme to museli pak řešit trošku jinak. A jediná v uvozovkách inteligentní věc, která nás napadla, byla tohle. Třeba jestli si někdo tipne, z čeho ta konstrukce byla udělána. Má někdo nějaký tip, abych tam skočil? Zažijte to. Tyčno nebyla. Mikrofon taky nebyl. Tak já tamhle vzadu asi nebude slyšet, dokud skočíš tam dobře. Já tam skočím. Má tady někdo nějaký dotaz? Z plastu asi zalepy seš blízko, ale když tak já tady poprosím, jestli vy tady Izolovat to byla, to bylo jasné. No tak třeba tamhle vzadu, červený tričko. Z pravítka to taky nebylo. Dobře, já už vás nebudu trápit a řeknu vám, co to teda bylo. Přemýšleli jsme, no dobře, tak Artixi, že seš to ty. Dobře, Artixi, Spiral, já vám řeknu, z čeho byla ta konstrukce na naši improvizovanou GoPro. Jelikož jsme doma nesehnali žádnou tyčku, ani tam tu držátko na balonky z mekáče, ani nic podobného, tak jsme prostě použili plácačku na mouchy. Klasickou plácačku na mouchy plastovou. Tu jsme vzali takovou tou chňapkou, takhle jsme ji Dogovi nalepili na hlavu, jelikož odmít to, abych mu ji omotal izolepou, tak jsme to zavázali tkaničkama a ještě jsme mu dali kulich, aby to přidržel. Když jsem ho konečně ukecal, že to teda natočíme, vylez ven, uviděl sousedku, otočil se a řekl, tam nejdu. Tak já nevím, Dogu. Kdo z vás by v tomhle šel ven? Jako, mně stačí, když musím jít někam s ním. Já bych v tom šel, tak mě to líbilo. Představte si jeho, jak má svoje okřídlené boty, sedneme do autobusu a teď se otáčí důchodci. To je tím, že ty děti nechodí na vojnu dneska, jo? Tak s tím někam... Proto jsou takový, jako s tím někam jezdit, to už je samo o sobě, ještě je takhle. A v té kombinaci, že jedu na koloběžce s vyplazeným jazykem, s tímhle na hlavě a jedu kolem dětského hřiště, si myslím, že na mě by asi někoho zavolali. Dala, já tě poprosím, děkuji ti za pizzu, můžeš ji tady nechat, ale to bych poprosil jít proč, děkuji. No, každopádně, lidi na tebe ještě policajty nezavolali, takže to dopadlo ještě celkem v pohodě. Já jim vždycky utečil. No, když se vám teda podaří překonat všechny faily, jako vybití baterky, nebo jako pády, nebo jako tlemení, což je asi úplně nejčastější, tak se můžete vrhnout do jedné z posledních částí, kterou tady pro vás máme, jenom tak v timelapsu, a to je střih a render videa. Ten většinou probíhá úplně stejně jako vymýšlení a plánování videa, protože nikdy nevydržíte u renderu nedělat nic jiného. Vždycky, když stříháte to video, tak si prostě odběhnete na Facebook nebo kouknete na video na YouTube, začnete to stříhat v 8 večer, odejdete z YouTube nebo Facebooku a zjistíte, že je 10 večer a vy to pořád nemáte. Že jo? No, takže asi.
takže to je sice z našeho videa úplně všechno, ale ještě bychom vám k tomu něco málo řekli. Render, já nevím jak vy, kdo z vás tady natáčí videa, nebo někdy se o to snažil, nebo aspoň někdy něco natočil. Řekl bych, že aspoň taková většina z vás určitě něco podobného zkusila. Komu z vás se už povedlo to, že mu spadnul render, nebo se mu to vyrenderovalo špatně, nebo když se to nahrálo na YouTube? Ano, úplně všichni. Takže tohle z toho vám zabere další spoustu hodin, protože asi znáte to, když renderujete, teď vám komp se vám úplně zpomalí, nemůžete na něm nic dělat, že jo? A tak podobně. No, vlastně po tom, co zdárně zvládnete všechny tyhle věci, až po render, tak přijde samozřejmě nahrání samotného videa, což je ve většině případů na YouTube. V našem případě to bylo teda složitější, jak na pochopení samotného konceptu, tak všechny problémy v zákulisí a s tím spojený, což jsou úplně logický a nikdy se to taky neobejde bez problému. Chcete vidět ještě náš původní plán na tuhle přednášku? Dobře, nevím, kdo z vás to pochopí, protože když jsem to vysvětloval Dogovi, jak jsem mu to vysvětloval asi hodinu, ale tak je tady CraftCon, máme na vás čas. Takže my jsme tu přednášku původně chtěli udělat až tak, že budeme natáčet i cestu sem, jakože když chcete třeba, pokračovalo by to prostě tím, ne nahrátím videa na YouTube, ale pokračovalo by to tím, že musíte tu přednášku dodat sem a tady ji odprezentovat. Tak jsme uvažovali o tom, že bychom prostě udělali do té přednášky ještě to, respektive do našeho videa, že bychom sem přidali cestu, protože jsme skoro nestihli vlak, tak by to mohlo být trošku akční. Jednak tam byly takový ty anime festiáci, možná jste je zahlídli, když jste se byli vlakem, mají modrý, žlutý, všechny různý barvy hlavy. Dál jsme skoro nestihli ještě tady, když jsme přijížděli sem na CraftCon, aby jsme vůbec stihli tuhle přednášku a chtěli jsme udělat to, že zakončíme to, chceš to říct Dogu, jak jsme to zakončili? Jak bychom to chtěli zakončit? Dobře, já to řeknu. Chtěli jsme to zakončit tak, že Dog bude ještě natáčet to, jak sem nabíhá, tady by se vás natočil, rychle by to ještě vyrenderoval a mezi tím, co já bych to tady takhle okecával teď, tak by to stihnul ještě pustit a říct vám, no to jsme natočili před 10 minutami a to je konec přednášky. To už se nám ale bohužel nepodařilo, nechtěli jsme moc riskovat, navíc jsme tam v zákulisí potkali ještě dost lidí, se kterými jsme si chtěli pokecat, ale tak to snad nevadí. Co tady ještě pro vás máme? Z přednášky si tady pro vás už nemáme skoro nic, ale pokud někdo z vás má nějakou otázku ohledně natáčení, renderování nebo čehokoliv jiného, tak i k tomu se dostaneme. A ještě tady mám pro vás, když jste už přišli na tu přednášku, tady mám nálepky, které vám tady s Dogem rozházíme, rozdáme, ale řekl bych, že to můžeme asi až po otázkách. Takže má někdo nějaké otázky ohledně natáčení? Dobře, Artixi, zkusíme to. Co to máš, jak máš ten kombo, tak ty dva displeje. Dva displeje, jo, myslíš dva monitory? No tak dva monitory jsou úplně boží, když stříháš video, tak na jednom monitoru máš třeba ten Sony Vegas Movie Maker nebo v čem stříháš a na druhém monitoru máš ty složky, do kterých, ze kterých bereš ty soubory, které do toho vkládáš, takže můžeš přepínat. Artix ti vzkazuje, že pizza je moc dobrá. Artixi, nemám tě rád. Někdo další, do koho tady? Chceš veřejně utlačit Dalada? No, to je Dala pojď sem. Kdo najde Dalada a přivede ho sem, dostane nálepku. Ne, nezabijte ho, já vám to neřekl. Přivez toho sem, tady ho Ještě někdo nějaká otázka? Jak dlouho uploaduješ video? Video záleží jak dlouhý, ale let's play nějak tak hoďku přibližně. Dokud kdyby si tady ještě vybral nějakou otázku a zodpověděl na ní, ty já skočím pro nálepky. Chvíli, počkejte. dobrý nápad. Neříkal Ben, že zabije Artixe? No, říkal to, podle mě, to plánuješ po přednášce, aby tady nebyl pan krve na polu. Chystáme tam novou sérii. No, tak to zatím nevím, o něčem jsme se bavili, ale to přijde až za delší dobu, protože touhle dobou mě vytočí. Hej, když to zkontrolovat, ty si to neslyšel. No,
ukradl jsem mentový mikrofon a... Nepoňu, že mám. Jagala, ahoj, my tě máme tak hrozně rádi. Jak ho máme utlačit? Jak ho máme utlačit? Dala? A ne. Sedni si na něj, to je dobrý. Hned dostanete, stačí vydržet. A kdo chce nálepku? Nálepku dostane každý dohodne, kdo ji kreslil. A kdo to zároveň podělal? Tak jo, takže nálepky pro všechny. Já uvažuji, jak bych vám to dal, jestli je budu rozhazovat. To se tady asi mačkáte. Tak já vám je podám, já vám budu dávat. Když se trošičku utišíte, já bych za to pověděl ještě pár. Dobře. A kdo chce tuhle? Dobře, vy, co jste ji úspěšně získali, jste dobrý, a vy, co jste ji nezískali, nezoufejte. Za chvíli, nebo nevím, dneska bude autogramiáda, že jo, nebo nějaká beseda. Bude, no tak ne, pokud tady budete na besedě, tak se nebojte, všichni dostanete ještě nálepku. Moment, máme jich 1500, takže... Tady jich bohužel tolik nemám, ale to už je od nás všechno, my doufáme, že jste se aspoň... Tak, já vás díky, že se pomalu sklidníte, bude to úplně nejlepší. Pokud chcete, vy, co jste třeba venku, se to tak přibližuje. jít nahoru, tam jsou volné místa, kdo třeba nechce pokládat otázky, si tam může klidně sednout. Vzadu vidím je spoustu volného místa, myslím, že i zezadu bude vidět, takže se nemusíte bát, klidně si tam sednout. Tak. A my se asi do toho rovnou vrhneme. Naši hosty vidíte, nemusíte se bát pokládat libovolné otázky na libovolnou osobu a já myslím, že asi tam můžeme začít. Kdo má nějakou otázku, nech zvedne ruku a naše sličná slečna to bude pomalu obcházet, takže můžeme začít. Gogo, donesl jsi šíšku? Bohužel, nemám tu. Gogo nevzal šíšku, jo, to je... Co máš šišku? Co máš šišku? Kde je Ježíš? Ježíš, pokud jsem dobře slyšel, tak je na cestě, ne před chvílí dorazil, on měl samozřejmě dneska je pátek. Dneska je pátek, měl povinnosti, bohužel nemohl se uvolnit, ale už se myslím ubytovává a možná, že ještě teďkom dorazí, uvidíme do hodinky. Každopádně zítra tady bude určitě. Do půl hodiny je tu. Gogo, víš, jak hráli Slováci s Rakouskem? Ještě raz? Víš, jak hráli dneska hokej Slováci s Rakouskem? Já jsem se pýtal, nikdo mi to nepovedal. Víš? Hráli 2-1 na nájezdy. My jsme prehrali? Ano. Co? Jak se naučil Dutch Face? Gogo, otázka, jak ses naučil? Dutch face? Dutch Face. To jsme byli v tábore a já jsem si zkoušel robiť blbostičky pred zrkadlom a prostě bolo to. Tak jsem si to snažil zapamätať a doteraz to praktikujem. Gogo je velmi šikovný okolo úst. A ty? Jak to dopadlo s tím mliečným hororom? Ještě jednou, prosím. Ako to dopadlo s tím mliečným hororom? Ale uvidíte určitě časem sami. Já nevím vůbec, kde seš, prosím. Jo, super, tady. Uvidíš za pár dní možná. Mě to bolí ruka.
Můžeme další? Můžu si přijít pro pár autogramů od Venta Pocketa? Pro pár autogramů. Já myslím, že když odchytneš koho chceš, takže si tě rád podepíše. Můžu teď? Teď asi by to nebylo, no, já nevím, teď by to nebylo dobrý, to by přišla půlka lidí a bylo by to tady strašný zmatek, radši ne. Gogo, ukážeš Dust Face. Artixi, už si ukázal Trafovi, kde máte dárek? Na Majnovi. Artixi, jestli jsi mi ukázal nějaký dárek nebo co? To mě zajímá. Na Majnovi, jak jsi dával Trafovi dárek? Jaký dárek? Ten Já vůbec nevím, o čem. ten vánoční, ano. No tak ten si vzal, ne? To byl ten normální stromečku. No, to jo, no. Ale Já si myslím, že si to vzal asi tak před 5 měsíci. To si vzal, no. Jaký v dolech ještě býváš v domě? V dolech? To byl nosík a pořád ho nemám, ten dárek. Nenašel jsem ho. Tak je v dolech, no. Někdo mi psal, že je tam v té vodě, ale tam nic nebylo, takže nevím. Smysl? Můžeš se podepisovat? Budeš se podepisovat? Já se podepisuju pořád. Ty si umíš podepsat? Kde? Ne? Tak to se máš ještě něco učit. Co? To chce podpis? Tak vlastně se, já myslím, že teďka bylo takhle lidí. Kogo ty si bydla nějaké... Teď se prsí Pedry natáčí. Že budeš mít nějakou Pedry. drážky nebo... Balvax! My bychom to potřebovali asi trochu víc nahlas. Ještě raz? Ty jsi jednou říkal v jednom videu, že budeš mít dráku nebo série. Balvax! Mám bráchu. Jak se jmenuje? Baumax. Taky. Budete někdo z vás točit nějakou dlouhou multiplayer sérii? Jestli někdo bude točit novou sérii, bude někdo točit, přihlašte si, kdo bude točit novou sérii. Z čeho? Jo, multiplayerovou sérii. No my jsme tady s Gogem co si vymýšleli, no. Gogo chtěl natáčet dneska, já jsem mu naznačil, že je Kraftcon, tak přijel. Chceš se napít? Sevene, co z čeho točíš videa? Jak myslíš, z čeho točí videa? Jako z jakých her? Tak Minecraft a můžeš si všimnout víkendovky, takže tam jsou všechny možné hry. OK. Takže budeš pokračovat ještě s tou sérií Cesta pro Beacon? Ty mente, no. Tak tu cestu pro Beacon, jakože jelikož všichni, co v ní jsou hrozně líní to natáčet a přestává je bavit klasický vanilla Minecraft, tak pokusíme se to ještě aspoň dotočit. Ty jsem tady. Budeš vytočit se Smusou? A se Počurám. Podrž to chvíličku. Už jsme to so Smusom plánovali, lenže nikdy sa nevieme naraz nájsť na Skype, takže... Minecraft bude The Kids Gamerem. Bude co? The Kids Gamerem. The Kids Gamerem. No, já nevím, ale asi ne, ale možná, že bych s Gamerem mohl natočit nějaký speciál z čarovného Minecraftu.
kde hraju teda, ale nenatáčím z toho, ale taky asi ne. Kdy plánuješ další díl s gamerem na čarovný Minecraft? Hodně brzo, otázka dnů, možná ještě v neděli uvidíme. Hodin, možná minut. Máte hrát na hudební nástroj? Na jaký hudební nástroj? Když jsem byl malý, jak jsem hrál na piano, ale teď bych ti na to už nic nezahrál. Možná na nervy, že bys zvládnul. Natočíš někdy vlog se svým bráchou? No jasné, ale to by musel vedieť rozprávať. Počkám si. Gogo, co jsi udělal s panem Šiškou? S panou Šiškou? S panem Šiškou. Jaj, to je paní. To je slečna. Má krásnu rakvičku. Z Borovicového dreva. Teď se přihnu. Ty jsi nevěděla, jak se ptá, jak se jmenuje vlastně kočky z jídlu. Víš, jak stav? Jo, říkej. Ještě raz. Trošku víš, se přihnu. ptal, jak se jmenuje masové kočky z jídlu. No, Už víš? kolik bude? Nějak tak. Masové kuličky sliky se jmenou šéby. Poslal jsem za to tričko. Kolik bude? Vedry, proč už netočíš Minecraft? Kolik bude? Šéby. Tak. Vedry, proč už netočíš Minecraft? Já? Vedry, Vedry. Co prosím? proč už netočíš Minecraft? No, je to ještě možné. Teď mám takovou větší pauzu. Asi tak bych to nějak nazval. Gogo, budeš tady nekýt? Rozmýšlel jsem nad tím, ale asi by nepustili do vlaku. Moc tučná. Ani tak nejde. Gogo, To byla dobrá otázka, to moje, ne? Jaj, kolik myslíš, že budeš mít příští rok odběru? Ještě raz? Marky, nestopni to, myslíš, že už to příští rok stopni. budeš mít Já si to nechci nechat ještě na něco. 25, já nevím. Tam se ještě vleze.